Raz, dva. Krásné, dobré odpoledne, nebo už skoro večer, ono se teď v tomto čase brzy setmí. Máme stříbrnou adventní neděli. Neděli, které se také říká pastýřská. A my se ještě více přibližujeme k Vánocům. Tak ta dnešní neděle adventní má takový ještě slavnostnější ráz než ty předešlé. A o to slavnostnější, že čtvrtá neděle adventní nám tentokrát vychází přímo na Štědrý den. A to je příští neděli, kdy mě to teda trošičku vyděsilo, že už příští neděli jsou Vánoce, nevím jak vás, jestli už máte všechno připravené. Bude tady ve 16:00 potom koncert z kostela svatého Jakuba z věže, se ozvou trubači, ale to jsem jenom chtěla podotknout. Dnes je důležité to, že tady zapalujeme třetí adventní svíci, vy na svých věncích doma a my tady kolem Mariánského sloupu, na tom velikém krásném věnci. A dnes to tedy bude paní ředitelka střediska volného času Jana Kašpárková, která zapálí tu třetí svíci, protože středisko volného času pro vás připravuje ten krásný program, který jste tady měli možnost vidět a ještě jsme neskončili. A proto tedy dnes paní ředitelka. Tak prosím paní ředitelku, aby nám zapálila tu třetí svíci. Takže jak už paní Šuláková řekla, my máme čtvrtou neděli adventní. Třetí. No, my jsme vždycky na čtvrté a teďka se mi to celé popletlo. Takže určitě třetí. Já vás tady vítám, děkuju, že jste nám přišli podpořit. A určitě repertoár, který uslyšíte, je z naši teda od zpěveckých souborů Základní umělecké školy tady v Lipníku. Za klávesy bych chtěla říct, že usedne naše paní korepetitorka Zuzana Valentová a protože bude doprovázet celý koncert a celý si ho tam odsedí, tak jí říkám, oslovuji už na začátku. Teďka už bych teda uvedla v rychlosti, co jsme si pro vás připravili. V prvním vstupu se vám představí teda dětský pěvecký sbor Základní umělecké školy Antonína Dvořáka a zaspívá vám dvě známé velšské koledy, které u nás zdomácněly. První je výpravná, proto ji zpíváme v českém jazyce. Druhá je v jazyce původním, anglickém. Jejich názvy jsou Legenda o svatém Václavu a Deck the Hall. Tyto dvě nám doplní česká koleda z archy Vypuštěný holoubku. Pěkný poslech.
Těm nejmenším z naší, dětem z naší základní umělecké školy. Je to jejich první zkušenost s opravdovým velkým pódiem. Tak je prosím nezapomeňte povzbudit potleskem. Zaspívají vám dvě skladbičky od Jiřího Pavlici, Houpu houpu panenku a Zvoním. Na housle je doprovodí František Polách a Julie Jánová. Thank you.
střídají ti nejstarší. Úvod bude patřit známé vánoční skladbě, která má ukrajinské kořeny. Jmenuje se Carol of the Bells. A poté se s dvěma skladbami od Adama Michny z Otradovic vrátíme do hluboké minulosti. Konkrétně až do 17. století. Z jeho sbírky Loutna česká, kde zazní písně Žehnání se světem a Kdo by tě nechtěl chválit. Obě skladby jsou zpívané ve staročeském jazyce. Poslední ukolébavka je naší oblíbenou skladbou. John Rattle, Christmas Lullaby. Ding dong dong, ding dong dong, hark at the bells, it's a bells. All simple sing, ring them so away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and bold. Thank you.
Maria,
vstupem se za nás všechny rozloučí pěvecký sbor. Zaspívá vám úpravy písní a deste fideles, tisíc andělů a znít jako zvon polední. Hrou na housle nám skladby zpestří paní učitelka Kristina Eliášová a na tubu nás doprovodí Tomáš Dráha. Já vám za všechny přeji krásné a pohodové prožití vánočních svátků. Hodně smíchu a radosti pod stromečkem. A pokud se vám naše vystoupení jen trošičku líbilo, přijďte se na nás určitě podívat do naší základní umělecké školy na nějakých dalších koncertů.